Dámy, jak se vám jelo? No, mě trošku vadilo, že to bylo dlouho do kopce, a tak se musím přiznat, že jsem před sebe ty zdatnější musela pustit, protože já jsem z toho chtěla mít radost. A radost je veliká, předpokládám. Ale jo, tak jako dneska je tak nádherný počasí, že člověk si toho musí vzít to lepší, jo. Takže já přece nemůžu chtít, abych tady proháněla závodnice, které mi o spoustu let míň, ale já jsem se přijela prostě svíct na krásném sněhu a tím, že nám svítí sluníčko a že jsou krásně upravené stopy, tak je to umocněný. Já zase proti Květě musím říct, že jsem úplně obráceně, já jsem si užila ty kopce nahoru, protože já původně jsem triatlonistka a s tím technickým sjezdama a podobně mám větší problémy, ale jak říká Květa, úžasný počasí a krásná příroda, takže nádherný závod.